Můžeme si to ukázat na konkrétním příkladu, co dělala pravicová vláda od roku 2006. Za vlády ČSSD v roce 2006 jsme byli, když budeme sledovat tu žlutou křivku, někde na 1,5 miliardy na pomůcky, na peníze na vzdělávání učitelů. A když se podíváte, tak nám to klesá až do roku 2012 někde na hranici 400 milionů. Je to nehorázný propad a tento propad samozřejmě znamená pro všechny školy 80% prostředků méně, než kolik dostávali za vlád sociální demokracie. Pravicová vláda dává o 61% méně školám na učebnice, 89% školám méně na pomůcky a o 67% méně na vzdělávání učitelů. Bohužel ale dostávají školy do bezvýchodné situace. Asociace ředitelů základních škol se sešla a konstatovala kromě jiného, že tento návrh neumožňuje ředitelům naplňovat zákonem stanovené podmínky a požadavky. Jedním z nich právě je, že musí zajišťovat stát pomůcky a učebnice pro prvňáčky. Pan ministr na otevřený dopis nereagoval, reagovala na to sociální demokracie, sešli jsme se s zástupci těchto asociací a vyzvali jsme pana ministra, že musí učinit nějaké konkrétní rázné kroky. Bohužel se tak nestalo a máme první vlaštovku, kdy se objevila v médiích informace, že už existují první školy, které řekly zcela jednoznačně, my nejsme schopni vám zafinancovat to, co je ze zákona povinné a bohužel si to budete muset platit sami. Ministerstvo na to reagovalo pouze tak, že chtít peníze za učebnice pro první třídu je protiprávní. Bohužel, ale podle klasického příkladu, který jsem tady ukazoval, za to může ministerstvo školství a současná vláda, která nutí, aby byl porušován zákon veškeré školy v České republice. Co to znamená v konkrétním příkladu? Já jsem si nechal záměrně vybrat jednu jedinou školu, na které si ukážeme tuto záležitost. Jedná se o základní školu Jana Amose Komenského v Novém Strašecí. Je to škola, která je středně velká, má 600 žáků a v roce 2006 dostávali na pomůcky učebnice a vzdělávání učitelů 1 178 000. Poté za pravicových vlád to klesalo až na tragických nižších 264 795 korun. Za tyto peníze prostě škola nemůže plnit tyto zákonné normy a ČSSD se jednoznačně vyhraňuje proti tomuto postupu. Vyzýváme pana ministra Fialu i současnou vládu, aby to řešila, protože byl bych velmi nerad, aby jsme takovýchto případů, kdy budou muset sanovat rozpočet rodiče prvňáčků, měli v září celou řadu. Já pevně věřím, že vláda veme rozum do hrsti, pokud nějaký má, a že se k tomu postaví čelem a bude to jednoznačně řešit. Ministr Fiala má před sebou zásadní úkol. Buď to vyřeší a vyřeší to s premiérem a s ministrem financí, anebo za této situace si nedovedu představit, že by ministr školství dále působil v této pozici, protože ta pozice by byla směšná. Tato situace v oblasti školství je vůbec nejhorší ze všech zemí Evropské unie a obávám se i ze všech zemí OECD.